Ahoj všichni, vítám vás u dnešního nového videa a dneska budu přesazovat kartu z bioplechovky od Monstra. Na Pinterestu jsem objevila tyhle obrázky a strašně moc se mi líbily. Na tomhle tom teda tam je těch plechovek víc, já teda mám jenom jednu a vyzkouším to nejdřív s jednou, ale třeba někdy dodělám další. Strašně moc se mi to teda líbilo. Já mám teda tady tuhle plechovku Mango Loco, ta se mi teda nejvíc líbila. A potom tady mám tenhle ten kaktus. Je to teda takový ten úplně klasický. Mohla jsem si vybrat i v obchodě jiný, ale tenhle se mi fakt nejvíc líbil. Samozřejmě, pokud byste tam nechtěli mít kaktus, můžete tam mít asi i nějakou jinou kytku, ale problém je ten, že byste tady dole museli udělat v té plechovce dírky, aby se tam dal takový ten podtácek na vodu. U toho kaktusu je to jednodušší, prostě zaleje jednou za měsíc a víc vody nepotřebuje. Takže u toho je to v pohodě a ten bych vám do toho i doporučila. Začala jsem teda tím, že jsem si odendala takhle topicí jakoby víčko. Mám ho teda tady. Šlo to teda fakt blbě. A udělala jsem to touhle s tou obrovskou jehlou, že jsem to takhle furt jako by obkružovala a tlačila do toho, až se to teda prolomilo dovnitř. Pak jsem ten zbytek takhle ještě zamáčkla dovnitř, aby tam nebyl vidět. A to je tady to. Když jsem ten kaktus ještě kupovala, tak mi řekli, že ho mám zasadit, když tak jdou jakoby smíchat půlku hlíny a půlku písku klasického, zamíchat to a do toho zasadit. Takže bych posadila mít kamínky a tady zamíchám písek s hlínou. A potom ho tam teda přendám i takhle s tímhle, s tím. On tady má takový ty kořínky. A taky to pěkně píchá. Já jsem si teda vzala ještě takový jakoby pracovní přelos, abych se nezaprasila a můžu mít rovnou to přesazování. Už jsem si tady tak nějak všechno připravila, myslím, že by to mělo být všechno. Mám tady teda písek, hlínu, ta je teda fakt hodně mokrá, tak doufám, že to nebude nějak moc vadit. Kamínky, potom ještě kyblíček, kde zamíchám ten písek s hlínou, lopatku, plechovku a kaktus. Začnu tím, že si do plechovky nasypu kamínky. Takhle by to, myslím, mohlo stačit. Teď si smíchám hlínu s pískem půl na půl. A teď už to jdu konečně nandat do té plechovky. A teď je konečně čas na kaktus. Lžičkou už takhle jenom zamačkám tu přebývající hlínu a pak celou tu plechovku od kapesníkem a bude to hotový. Třeba na poličku se to moc hodí. Je to takový speciální a málo kdo to má doma. A pokud by to taky někdo zkusil, tak budu moc ráda, když to přidáte třeba na Insta Stories a označíte mě tam. Dělá mi to fakt velkou radost. Takže já moc doufám, že se vám tohle speciálnější video líbilo a můžete mi třeba napsat do komentářů, pokud byste chtěli víc takovýchhle videí, protože mě to moc baví. Dejte prosím like a odběr a taky si zapněte zvoneček, aby vám neuteklo další takovýhle video. A uvidíme se zase příští týden. Čau!